z České republiky, z Prahy, živá a zdravá. Bohu díky za to, živá a zdravá, protože jsem teďka byla taková troška rozlítaná. Naposledy jsme spolu mluvili, to jsem ještě tuším měla copánky. A dneska jsem už je s děvčaty s pomocí Karin a Angie sundala, protože už mě to si vědělo, potřeba jsem si umýt hlavu. 14 dní to úplně stačilo, ale od té soli a od slunce jsem měla úplně spálenou kůži na hlavě. Takže už jsem to zase já bez copánku. Děkuju Angie za krásné efekty terkysový. Děkuji Angie, že se mi tady postarala o to, abych mohla s vámi povídat v klidu, protože nevím, jestli jsem úplně v klidu a jestli můžu být v klidu, protože když jsem se vrátila z Malorky, tak jsem nečekala, že následující výlet za 3 dny do Tunisu s mojí Karunečkou, že bude tak dramatický, až jsem si myslela, že se z toho zblázním, a naštěstí nezbláznila, ale ujma na zdraví tam na psychiku opravdu byla. Zdravím všechny vaše, Verča Eden. Děkuju, Verčo, čau. Myslím, že byste tento speciální díl měli vyzdílet, že by ho mělo vidět co nejvíce lidí, protože se mi absolutně nelíbí, když někde nabízejí dovolenou a napíšou, že Tunis či Egypt, že jsou to bezpečná místa. Tak vím, že nikde to není bezpečné, jako v dnešní době. Ani v České republice, ani tam, ani tam. Prostě všude číhá nebezpečí, nicméně na některé nebezpečí nejsme připraveni a některým chodíme naproti, což je můj případ. Já jsem záměrně označila v tomto videu maminku Karin, protože bych chtěla z očí do očí, respektive takhle, jí říci všechno na rovinu a pravdu, protože ona mě svěřila dceru do svých rukou a chápu, že jako matka o ní musí mít strach, což je úplně normální, a chci jenom, abyste věděli, že každý můžeme udělat chybu a každý můžeme pochybit, nicméně každý může mít na chvilinku zatemněný mozek. Na začátku bych chtěla, abyste dali tomuto výjimečnému, úžasnému, pro mě srdcovému videu like. Potom budu ráda za koment, za sdílení, odběr, zvonek a nezapomeňte také navštívit můj umělecký channel, kde se soustředím pouze na mou hudební a hereckou tvorbu, ale i mnoho dalšího. Superchatem můžete žádat také o písničku na přání, což dnes asi vynecháme, protože mi do zpěvu opravdu není. Či odpověď na určitou otázku, stačí kliknout na ikonu dolaru vedle políčka pro chat. Na tyto chaty budu odpovídat přednostně. Myslím, že to nebudeme asi protahovat, nebudeme to dělat víc napínavý, než to je. Je vás tady 15 a dáme se do toho. Je potřeba, abyste opravdu, když se někam chystáte na dovolenou, abyste si pečlivě pročetli, co vám cestovní kancelář nabízí, kde budete ubytováni, a hlavně, když jste v nějaké soukromé destinaci, tak je potřeba přesně ohraničit si nebo se zeptat, kde je to bezpečné, kam můžete a kam nemůžete. Já, když jsem se vlastně vrátila z Malorky, tak jsem tady měla takové překvapení od Karinky a vymysleli jsme, respektive ona mě pozvala na 3denní výlet do Tunisu. Našla to jako all inclusive, 4,5 hvězdy, a kvůli práci a vůbec kvůli povinnostem jsme říkali, že
tři dny úplně budou stačit. Když pominu, že včera jsme se měli vrátit v 6 ráno a 12 hodin jsme viseli v Tunisu na letišti, protože Tunisané prý stávkovali. Druhá verze byla, že opravovali kolo. Nicméně už to má v rukou právník a budeme vlastně ne žalovat, ale vlastně chtít kompenzaci od společnosti Invia, která údajně nemá s leteckou společností v Tunisu nic společného. Nevíme, zkrátka jsme 12 hodin zůstali na letišti, kde jsme vlastně spali na zemi, sice nám dali napít, dali nám najíst, ale chodili tam mezi námi muslimky, muslimové a vlastně jsme tam leželi jako psi. Neuvěřitelných 12 hodin. To se prostě může stát a myslím si, že takových kauz tady bylo několikrát, že s malými dětmi zůstali na letišti viset cestující a prostě to se může stát. Nicméně to není nebezpečné, protože je vás tam halda. V první řadě jsem se vlastně nepodívala, nebo jsme nepodchytili, jak dlouho pojedeme z letiště na to úžasné místo, které má vlastně název. Já jsem totiž poprosila Angie, aby Angie udělala vlastně shot, protože já jsem natočila asi 10 minut, jsem vlastně natočila toho, co se stalo a budu samozřejmě chtít, aby to Angie zveřejnila, protože máme i fotografie, máme prostě úplně všechno a jenom chci, abyste věděli, že hotel se jmenoval, byl to vlastně hotelový resort Sol Azur Beach Rue Asad Ibn E.I. Fouride Hammamet. Angie vám to tam potom vám to tam napíše, dodávám odkaz, abyste viděli vlastně, co je to za resort a co je to za hotel a jaké tam mají vlastně postupy. Hotel byl krásný, musím říct, že se Tunisané opravdu chovali slušně, jak na letišti, tak vlastně v resortu. Musím říct si, že opravdu si dávali pozor na to, aby zbytečně si neprohlíželi ženy a aby opravdu byli galantní, protože oni samozřejmě jsou to muslimové a což jsem úplně pořádně, to se stydím, nepostřehla. Já jsem si vždycky myslela, že Afrika, Tunis, Egypt a vůbec jsem nevěděla, že je to vlastně muslimská země. To je jeden mínus můj takový vlastně zeměpisný, že jsem se neinformovala. Ale musím připomenout, že vlastně v roce 2005 jsem s manželem už v Tunisu byla. Ono se říká, že to Tunisko na Invia nebo zájezdy CZ nabízí Tunis. Dobrý večer, Serfíku, zdravím. Musím říci, že opravdu to chování bylo úžasné a když vlastně ten hotel porovnám s tím hotelem v roce 2005, když jsem byla s Honzíkem, tak byl opravdu na úrovni, oni mají určitý styl, takže co se týče stolničení v kuchyni, výborné jídlo, chodili, nalévali vodu, nalévali víno, protože jsme to měli all inclusive, takže tam byly i drinky. Co se týče pokoje, kde vlastně nabízí zdarma Wi-Fi, tak absolutně to není pravda, protože Wi-Fi jste museli chodit nahánět jak motýla se sítí, ať už do koupelny, nebo na balkon, nebo do vestibulu. Nicméně hotel byl opravdu luxusní a už jsem doma, díky, Verčo. Angie teďka jenom zpracovává vlastně video, který vám potom, teď ho nahrává na YouTube, které potom přidá k tomuto videu jako odkaz. A musím opravdu říci, že nám přecházely oči, i když jsme jeli hodně, hodně dlouho, 2 a 3 čtvrtě hodiny, nicméně se postarali o naše věci a já jsem měla fotoaparát, vlastně foťák, pořád u sebe, v batohu, protože kdyby ho dala do kufru, tak by to asi dopadlo špatně a
musím říci, že opravdu tam to myšlení a ta mentalita. Naspívala jsem písničku Evropo dýchej, mám křesťanskou kerku a klidně letím do muslimského státu. Oni tam píší na té cestovce, že je to bezpečné. Já osobně vám nechci kazit náladu a kdo jste v Tunisu byl, tak jistě sami víte, co tam na vás číhá, že tam opravdu musíte být dát na obraz asi, zabudil jste komentáře, dát na obraz asi. Od toho je NG, já... To je jenom přes Samsung, takže NG zkazuje, já mám Samsung v opravě a máme tady dneska iPhone, můj druhý telefon, protože mám Samsung v opravě, ale měl by brzy být. Takže víte, že v těchto státech asi opravdu není dobré chodit z rezortu a zůstat na hotelu. A já jsem si myslela, že když beru 23-letou dospělou ženu, dívku, křehkou, krásnou, jako modelku, a řekla jsem si, že ji mám na starost, protože je krásná, mladá, dlouhovlasá, všichni ji určitě znáte. A myslela jsem si, že to mám všechno pod kontrolou. Bohužel tam došlo selhání z mé strany, ale i si myslím, že trošku ze strany, jak cestovní kanceláře Invia, tak i hotelového rezortu. Myslím si, že to, co jsme prožili, respektive já, co jsem prožila, tak se to dá srovnat asi s tím, jako když povedete své dítě 5leté za ruku a ono se vám před silnicí, kde jezdí kamiony, vytrhne a vidíte před očima, jak už ho ten kamion sebere a dítě je pryč. Ale to vidíte jenom vy, ono se to nestalo, ale mohlo se to stát. A rodiče Karin, respektive maminka Hanka, já ji tímto zdravím a jsem ráda, že se na to kouká, protože jsem nejdřív řekla, že to nebudeme říkat, ale to by byla srabárna, je potřeba, i když neprožívá teď úplně dobré období maminka, tak jsem chtěla, aby to prostě věděla, co se může stát, i když vlastně máte nahlídání dítě nebo někoho nebo pejska. Prostě může se stát kdekoliv, cokoliv. Tak si to hýčkáte, tak to hlídáte a pak se stane tohle. Takže skončili jsme u fantastického hotelu. Za mě ano. Nic bych tam nevytkla. Bomba, bazén, obrovský bazén. NG pošla odkaz, kde jsme byli. Opravdu s teplou vodou 28. Fantastické jídlo, všude all inclusive, krásné moře, písečná pláž, bílý písek. Akorát nikde tam nestálo v tom inzerátu nebo v té nabídce, že to moře nesouvisí s hotelem a že nemá nic společného s tímto rezortem. Naopak tam napsali, to se můžete klidně dočíst, že tato dovolená, že je to luxusní hotel, což sedí s bazénem a se soukromou pláží. A soukromá pláž pro mě znamená, že bude hlídaná, protože i v Bulharsku, které jsem loni natřela kvůli nějaké špíně a špatnému jídlu, tak i v Bulharsku byla ta pláž oddělená plotem a byl tam plavčík, který hlídal, kdyby se cokoliv stalo. A tady na tom zájezdu mě velmi zklamalo, že sice vás obletovali kolem bazénu, ale jakmile jste šli pár metrů k moři, tak už se nikoho nic netýkalo a nikdo nic nevěděl. Na té pláži bylo strašně málo lidí, protože vlastně patřila tomu hotelu, takže opravdu to soukromí tam bylo. O to více jsem nečekala, že i tam se může stát vlastně skoro zločin, protože když jsme tam chodili, vlastně jsme tam byli 2 dny, tak tam seděl takový pán pod slunečníkem a my jsme si mysleli, nebo mysleli, já jsem to vnímala tak, že tam hlídá a že je to nějaký hlídač, nebo že
tam prostě vysedává pod slunečníkem a že mu to tam třeba patří, anebo prostě sleduje, co se tam děje a že třeba bude dávat zprávy do hotelu, kdyby se cokoliv stalo. Ten pán vůbec nebyl podezřelý v žádném případě, prostě tam seděl, choval se naprosto slušně, na nikoho nekoukal, pořád někam telefonoval a vůbec jsme si vlastně nespojili, že by ahoj, jsem ráda, že jste doma, děkuju Teresko, děkuju, posílám ti pusu, jsme doma a budu ráda, když se budeš koukat. Já bych vám chtěla teďko ukázat fotografie, abych vám to nemusela popisovat úplně do podrobna. Myslím, že jste je viděli i na Facebooku, vy, co mě sledujete. Tak si myslím, že jste viděli i na Facebooku. Toto je vlastně jedna z fotografií, kde mě vidíte, jak běžím po pláži. Je to přímo u moře a za mnou vidíte dům. Ten dům, když vlastně přiblížíme, tak vidíte, že je vybydlený, opuštěný, že tam nikdo není. A znova upozorňuji, že to bylo v rezortu, kde bychom se vlastně koupali a opalovali. Čili to nebylo nějakým způsobem označeno, že se tam nesmí, nebo že by tam mohlo být nějaké nebezpečí. Nicméně jako fotograf, kdo z vás je fotograf nebo fotografka, tak vás přitahují takovéto objekty, protože to tady není a samozřejmě, když je modelka opálená, a krásně na ní svítí sluníčko, tak samozřejmě toto je vlastně pohled z druhé strany od toho domu. Takže vidíte, že tam opravdu první den, kdy jsme přijeli, že tam prostě běžíme, že tam prostě blbneme a vůbec by nás nenapadlo, že se tam může něco stát. Dobře si zapamatujte tuto bránu za mnou a na odlehčení, jenom abyste viděli, ono to za to nestálo, to je pravda, ale jen za odlehčení, na odlehčení, abyste viděli, že v tomto domě vznikly vlastně tyto fotografie, kde jsem, kde to asi zkresluje, vidíte to přepáleně, vidíte to špatně, protože fotografie tak tato bude vidět třeba lépe. Pamatovali jste si ten plot nebo tu bránu, kterou jsem vám ukazovala, hned vám řeknu, a toto je vlastně před tím domem u pláže, přímo vlastně v té destinaci. Ukazuji vám to proto, že Karin byla krásně nalíčená, připravená a já jsem prostě byla posedlá tím, že jsem si usmyslela, že ji u toho domu nafotím, což si myslím, že není vůbec nic špatného, protože nikdo neříkal, že se to nesmí nebo smí. Já, než to začnu popisovat úplně do detailů, tak jenom připomenu, že jsme ušli na pláž brzo ráno, ale jelikož už v 7 hodin tam bylo kolem 32 stupňů, strašně pražilo sluníčko, tak jsme se s Karin vrátili do hotelu a já jsem udělala nádherné fotky v hotelu. A nějak po obědě se nám chtělo spát, tak jsme si šli lehnout a dali jsme si budíka na asi na třetí hodinu, půl čtvrtou vlastně jejich času, protože tam je to o hodinu všechno. A v 16 hodin jsem začala Karin líčit, začala jsem ji připravovat, začala jsem si nastavovat foťák a úplně neskutečně natěšená a nadržená jsem s ní na tu pláž šla, protože to světlo si o to úplně říkalo, už nebylo takové horko. Bylo nádherné světlo, moře úplně zářilo, bylo tam minimálně lidí a začali jsme cvakat opravdu nádherné obrázky. Potom je vlastně uvidíte, protože je postupně zveřejním a Karin tam je opravdu jak hvězda z časopisu. Jsem pyšná na tu práci, na ní i na mě. Na moji práci, na sebe vůbec nejsem pyšná, naopak jsem hodně zklamaná sama se sebou, protože já jsem řekla Karin, že bych chtěla jí udělat pár fotek u té rozpadliny, o které vlastně celou dobu mluvím a viděli jste ji na fotkách. To znamená, Míša zjistil, že to bylo 30 metrů v tom rezortu 30 metrů od té cestičky z toho hotelu,
a vlastně to bylo hnedka u toho moře, takže tam chodili lidé, vysedávali tam, koukali na to, prostě bylo to přímo u moře, protože náš hotel byl troška dál. NG pak pošle mapu a pošle vám přesně, abyste viděli, kde se to všechno odehrálo. Ten člověk, který tam vlastně vysedával pod tím slunečníkem, tam nebyl a říkám to proto, že jsem ani neměla potřebu ho hledat, tak jsem si to ani neuvědomila. A Karinku jsem fotila, jak jste viděli, u lodičky, u vody a chtěla jsem ji za každou cenu nafotit u toho domu, protože měla modrá okna, výrazná, sice všude byly střepy, bylo vidět, že je to vybydlený, že je to před rekonstrukcí a tak dále. A teď ji vlastně fotím, ona se opřela o to okno modré a teď ji fotím vlastně z boku a děláme různé fotografie a najednou za ní v záběru se objevil člověk. Já jsem si nedala dohromady, že to je ten pán, co tam hlídal pod tím slunečníkem. A teď vidím, že se tam objevil a já říkám, Karin, stačí ti to? Tak my tady fotíme na samotě a najednou máš chlapa v záběru, jako chápeš to? Tak musíme počkat, až vypadne. Jenže on odemykal mříž, vlastně mříž, kterou jste viděli. Já vám ji potom ještě přiblížím, Angie ukáže fotografii, protože tam byly dvě ty mříže a tato vlastně byla ve tvaru klemby. A teď on začal odemykat a řekl nám, ať jdeme dovnitř a ať si uděláme pár obrázků tam. Řekl to úplně spontánně, úplně v pohodě, vypadalo prostě naprosto seriózně. A Karin řekla, že se jí to nelíbí, že je to divný, měla trošku strach a tím se mi sežrala, protože ona ve 23 letech vycítila, že to není dobrý nápad, ale já jako fotografka posedlá tím místem a zvyklá, že tady vlezeme kamkoliv pro dobrý záběr, tak jsem řekla, jo, jdeme, Karin, pojď, uděláme pár obrázků. A Karin umí anglicky lépe než já samozřejmě a řekla pánovi, že opravdu stačí 10 minutes, to znamená 10 minut. On za námi vlastně zavřel ta vrata a říkal, že nebude zamykat a že vlastně až dokončíme, že na něho mám zavolat a že prostě ahoj paraple a že prostě nás propustí. Nicméně nevím, jestli jste viděli fotografie z jeho. Děkuji za odvahu, že o tom vyprávíte. Ano, já také. Děkuji, že mě vyslýcháte a děkuji, že to může poslouchat i maminka, která určitě z toho asi třeba nemá úplně dobrý pocit, což chápu, ale dopadlo to dobře a to je důležité. Takže vlastně já jsem vyšla tady na tuto střechu s Karinkou a my jsme fotili na té střeše. Tady můžete vidět, vydržte, tady můžete vidět, jak jsem pod odrazovou deskou, tady jsme u zdi spolu a opravdu tam bylo tak krásná místa, že tady vidíte, jak vlastně jsem Karinečku fotila, jak to šlo jenom nejlépe a chtěla bych vám jenom ještě ukázat, že to je ten dům a za ním ty cihličky, co vidíte, tak to je taková děravá zeď bývalá, která byla z dutých cihel. Já jsem byla prostě úplně hotová, my jsme vylezli úplně natěšená, Karinka teda taky, i když bylo horko, tak jsme si tam udělali pár videí, pár takovýchto krásných fotografií a byl vidět krásný, tady vidíte moře. Byl vidět krásný vlastně výhled na moře a celá ta destinace, vlastně ten dům byl takový jako rozpadlý, opravdu starý a byla tam asi i restaurace, možná i hotel kdysi, ale bylo to možná 20 let, nevím, bylo to prostě v děsivém stavu, ale pro mě jako pro fotografku na ta místa úplně ideální. Nicméně já jsem vyšla ty schody na tu terasu, kterou jste teď viděli a Karinka se mi najednou ztratila z dohledu, tak já na ní, Karin, pojď, kde seš? Já jsem šla napřed, hledala jsem ty místa,
nic, tak jsem zavolala Karin, kde jsi? A neozývala se, protože jak jsem asi byla nahoře, tak to nebylo slyšet. Tak jsem se vrátila k těm schodům a teď vidím, jak ten pán stojí u Karin a Karin mu dává telefon. A já jsem trošku stuhla a zeptala jsem se, proč mu dáváš svoje telefonní číslo. A ona mi vysvětlila, proč neumím anglicky, že pán chce telefonní číslo, že potřebuje odjet na chvíli a že vlastně mu máme zavolat, až budeme končit, aby jako se vrátil a aby nás propustil a že to musí jakoby zavřít, aby tam někdo něco neodcizil v této rozbořenině, ale nic nezamykal, nic nezavřel, jenom až odejdeme, tak aby to mohl pak zamknout, že odejde také. Tak mu dala číslo, už to bylo jako divný, ale nicméně jsme fotili, cvakali, nádherné obrázky, opravdu. A asi po půl hodině Karin řekla, že už je jí horko a že už má nalepené plavky na sobě a že už jí to nebaví, že prostě, že už bychom to měli ukončit, že už nemůže. Já bych pořád fotila klidně, prostě, protože jsem byla úplně posedlá tím místem a tím, jak Karin prostě mi byla modelkou a jak mě krásně pozovala. Tak jsme to ukončili. Všechno jsme to ukončili a já jsem vlastně měla batoh od foťáku na hotelu, čili jsem měla na sobě na krku jenom fotoaparát s objektivem a skrytkou. A Karinka měla jenom tašku, ve které měla mobil a nějaké věci, protože jsme byli opravdu kousek od hotelu. Sešli jsme přátelé dolů a když jsme sešli dolů, tak bylo zamčeno. Ano, slyšíte dobře, ten oblouk s tou mříží byl zamčen. To znamená, že tam byl takový rezatej zámek, taková kladka. A já jsem šla a říkám, tak pojďme. A teď Karin, ono to je zamčený. A já asi ne, tak jsem za to zatáhla a opravdu. Tak jsem mi říkala, tam počká a začala jsem křičet, hey mister, where are you? Že už jsme finish, skončili a že bychom potřebovali odejít. Nikdo se neozýval, tak Karin vzala telefon a začala pánovi telefonovat. Pán jí to nebral, ten telefon, a tak mu napsala SMSku nebo na ten zelený, jak se to jmenuje, ne Instagram, na to druhý. Děkuju, Angie. WhatsApp. A pán nereagoval. Já jsem chodila pořád a hej mister, kde jste? Nic. Potom Karin mu zavolala do třetice, ještě jednou. A bylo to úplně hluché. A já jsem zjistila vlastně, že jsme v rejži, že tam jsme uvězněné a co teď. Najednou se za námi objevil z dálky takový člověk, který byl malý, bezzubý a nesl nějaké klíče a šel vlastně k té bráně, zamčené, kde jsme stáli a vůbec jsme o něm nevěděli, hlavně nám ten dotyčný neřekl, že je tam ještě někdo. A my jsme mu řekli, Karinu anglicky vysvětlila, že chceme pustit ven, že jsme tam fotili. A on řekl, že nás nepustí a ať jdeme doleva, ať to obejdeme zezadu. A já jsem se podívala doleva, tam byla taková cestička, asi 30 metrů, kde byly něco jako garáže. A u toho bylo auto toho člověka. A vyloženě jsem přesvědčená o tom, že to byla past. Já vám hned řeknu proč. Protože
jednak jsem udělala krok, že tam půjdu a začalo mě strašně pálit toto předloktí. Na něm mám Honzíčka a něco mi řeklo, stůj, nechoď tam. Normálně mi začalo pálet a bolet toto předloktí, přátelé, přísahám. Něco mi řeklo, nechoď tam. A my jsme tomu pánovi řekli, že tam tudy nepůjdeme. Mně to bylo okamžitě divný, i Karince, proč by jsme měli jít jinudy, proč by jsme měli chodit zadem, že jsme přišli těmito vraty. Ten člověk, když viděl, že nejdeme, tak odešel zase pryč. S úsměvem, takovým jako. A já, přátelé, protože potom, co mi odešel manžel a potom, co mi Angie dnes a denně pouští filmy podle skutečné události, pouští mi filmy, které se opravdu staly, které i dokumenty, i hrané filmy, tak první, co mě napadlo, že to děvče musím tam odsud dostat. Karin tam stála před těmi vraty, čili vůbec nebyla vidět, protože ty vrata byly takhle dole. A když jste vystoupili o půl metru výš, tak tam vlastně byl plot. Vysoký plot s osnatými dráty a byly tam vlastně slouky, takže bylo těžké, když pod váma je nějaká hlína nebo rozbořeniště, všude střepy. Pro mě, co mě napadlo, že ho nějakým způsobem, že na něj skočím a on, že třeba se rozbije, protože to všechno bylo takový vrtkavý a všechno to bylo takový naspadnutí. Nicméně, já to tady dohledávám, proto tady klikám, abyste si nemysleli, že se v tom ztrácím, ale já bych vám chtěla ten plot ukázat a tím, že mám telefon v opravě, tak musím s vámi komunikovat přes vidíte to, přes tenhle tablet a chtěla jsem vám prostě ukázat ten plot, jak vlastně vypadal, protože abyste si to dokázali představit. A ten plot byl dlouhý, já nevím, kolik metrů, ale možná 20-30 metrů, vůbec nevím. Já tady chci spustit WhatsApp a chce to po mně nějaké přihlášení, nicméně bych hrozně ráda, abyste ten plot viděli a jsem nepříčetná z toho, že nemůžu nic dělat. Angie tady není, takže je to takový... Ano, je to pro mě takový... Nezlobte se, jsem z toho taková zmatená, ale hned budu pokračovat, takže ten plot vypadal... Vydržte. Nemůžu do WhatsAppu. Tak vám to ukážu z Facebooku. Protože potřebuji, abyste měli tu představu, kde vlastně jsme byli. Byli jsme vlastně v rezortu, hotelovým rezortu a... Jo, tak Angie vlastně poslala odkaz, ale pro ty, kteří to chtějí vidět hned, tak jsem chtěla ukázat vlastně na fotografii ten plot. A myslím si, že to určitě se k tomu dostaneme, že ho najdu, protože těch fotografií je tady hodně a když fakt budete trpěliví, já se omlouvám, ale chci, abyste to prostě viděli, protože abyste si nemysleli, že Žižková vlezla někam mimo rezort, že vlezla někam v tomto státě, někam úplně mimo, kam se nesmí, tak to opravdu není, ale jenom jsem chtěla ukázat ten dům a já ho opravdu... Angie vám to prostě ukáže, tam to uvidíte. A ten plot byl prostě vysoký a mě napadlo, že ho nějakým způsobem přelezu a zavolala jsem Karin a jde ke mně k tomu plotu, aby nás bylo vidět. A hodila jsem odrazovou desku, to je to stříbrný kolo, co jste viděli, aby se hezky leskla, tak jsem ji hodila za plot, tu odrazovou desku, s tím, že vezmu foťák. Za 100 000 foťák a v tu chvíli vám je úplně jedno, kolik stál a chtěla jsem ho vlastně vyhodit přes plot. Ale pak mě napadlo, nedělej to, protože on je hodně těžký, omotej si ho kolem ruky, kdyby cokoliv se
kde stalo, nevěděli jsme, jestli někdo vyjde nebo nevyjde, takže bychom tím, že bych tím foťákem někoho bacila. Chodila jsem tam jako lev nebo tygr v zoologické zahradě a byla jsem strašně nervózní. A když to Karinka viděla, tak jsem nějakým způsobem se dostala k těm cihlám a tam jsem viděla starého pána, jak jde v klobouku po pobřeží a křičela jsem na něj a on, je to jako v těch filmech, když vám jde o život nebo něco a křičíte na někoho a on vás neslyší. Řekla jsem si, dětku jeden zasranej, přitom to mohl být Němec, prostě neslyšel. Od toho moře vyloučeno. Nicméně, už jsem tady vydržela, měla jsem takový strach, opravdu ani ne tak o sebe, jako o Karinku. Vzala jsem to okamžitě na sebe a říkám, musím jí prostě, jenom jsem měla v hlavě, že jí musím dostat ven tam odsaď. A když už to opravdu trvalo neskutečnou půl hodinu, připadá vám to jako, když to trvá 2-3 hodiny, tak jsem za tím plotem viděla, protože už lidi chodili z pláže a viděla jsem tam partu kluků. Byli to Italové, byli tam s nimi i děvčata, seděli v tureckém sedu a hráli nějaké karty. A i když všichni víte, že dokážu křičet, hodně křičet, protože moje zpěvácké hlasivky mě nikdy v životě nesklamaly, tak tentokrát můj řev musel být slyšet až na druhé straně moře, protože já jsem začala strašně křičet o pomoc v angličtině, opravdu o pomoc, neskutečně moc, help me, help. A teď jsem začala vlastně mlátit s tím plotem, dostala jsem prostě vztek, Karinka tam prostě stála a já help, help, help. A teď jsem šla pořád k tomu plotu, teď jsem jí sledovala, aby byla u mě a vracela jsem se jakoby zpět k tomu hotelu, protože ten hotel byl oddělen pár metry a ti mladí opravdu od nás hodně, hodně daleko, protože, nebo hodně daleko, to je relativní, tohle to bylo 20 metrů od pláže, oni byli jakoby daleko na dílku, to znamená, oni byli blíže k tomu vchodu našemu hotelu. Nicméně, jsem tak strašně křičela, ale úplně tak strašně help me, že se najednou otočil jeden italský hoch, bylo mu 16 let, takový kudrnáč a viděl mě, jak prostě mávám a ten plot se snažím prostě rozbít a že skáču a že jsem agresivní, hysterická. A on kázal, mám přijít jako a já, ať okamžitě prostě přijde. Neskutečně, přátelé, vás upozorňuji, že takovýhle strach, Karin se mě pak na to ptala na pokoji, jestli jsem někdy měla větší strach. Ano, měla asi dvakrát, ale tenhle strach byl takový, že jsem opravdu oprávněně potom skolabovala. Psychicky úplně, hned k tomu dojdu. A jelikož ten kluk běžel a já jsem křičela stay here, please. Prý to bylo strašně hlasitý, prý to bylo, já si to moc nepamatuju, protože jsem byla v těžkém šoku, mně šlo prostě o to, aby se Karince ani mě. Mezitím se mě promítali rodiče Karinky, moji psi, Péťa, manžel. Pardon. A ten hoch tam opravdu zůstal a tento člověk, který nám to provedl, viděl, že tam vlastně jde svědek, že by mu to asi neprošlo. Tak jsme najednou viděli, jak, děkuji Jardo, statečná, spíš hloupá, naivní a nevěřím si a beru to jako strašný selhání a strašně se na sebe zlobím. Mám z toho trauma, i když fotky
Takže ten člověk viděl, že se vracíme, tak asi zavolal tomu poslíkovi, co tam byl a co nás posílal k němu. A on přišel a zřejmě mu řekl do telefonu, ať nás pustí. Tak on nám odemkl ty vrata. Přátelé, my jsme zažili horor. Ta holka byla neskutečně statečná, ta se držela do poslední chvíle. A když nás pustil ten člověk, tak si jenom pamatuju, že jsem skočila tomu klukovi do náruče. Takhle jsem ho stiskla a nechtěla jsem ho pustit v žádném případě. Prostě jsem potřebovala, aby tam byl. Cítila jsem, že je Karin za mnou. A jenom prostě jsem thank you. A pořád jsem ho držela, že nebo ani dýchat. Tak on mě nějak otrhnul a zeptal se Karin, když viděl, jak strašně brečím a křičím na celou pláž. Hysterický pláž, úplně jak kdyby, já nevím co, prostě jsem prožila strašný šok. Uvědomila jsem si, co se mohlo stát. Kvůli pár obrázkům. Jo, Verču, myslela jsem si, že jsem dospělá žena, všem radím, všem vysvětluji, jako kdybych byla učitelka za mě koule a takhle strašně se lžu. Ale tím, že to bylo na pláži, nikdo tam nebyl, já jsem 100% přesvědčena, že to byla past a že ten člověk nám chtěl ublížit. A když se ten člověk vrátil, tak měl sklopenou hlavu. Kdyby v tom nic nebylo, tak by řekl, omlouvám se. Já jsem o tom nevěděl, já jsem myslel, že už tady nejste nebo něco, ale on naštvaně zalezl. A ten kluk se ptal Karin, jestli nám ublížil, nebo jestli nás násilnil, nebo něco. A Karin řekla ne, jenom že nás tam zamknul. Ten hoch pak řekl, jestli je to OK, a Karin si jenom pamatuju, že mě podpírala, že mě vedla, že jsem se strašně klepala. A jenom jsem si říkala, co jsi to ty krávo udělala, co jsi to dopustila. Strašně jsem se o ní bála v tu chvíli. Takže od té doby vím, že tento rezort může mít kolik hvězdiček chce, ale Michal už napsal na ambasádu s Tereskou Schneebergovou. Mi pomůžou, píšou na cestovní kancelář Invia, aby si opravdu dávali pozor lidi na to, kam chodí, kam můžou, kam nemůžou. Dokonce i vím, že existují státy, kde jsou třeba miny, tak je tam vyloženě napsáno, kam se může šlapat, kam ne. Nicméně i v Bulharsku, blbým Bulharsku, na který se nadávala, bylo vše na té pláži označeno plotem, nebo tam byl plavčík, nebo tam byl nějaký hlídač. Dopadlo to, přátelé, strašně dobře, ale myslím si, že kdyby tam ty kluci neseděli, že kdybych vlastně nekřičela o pomoc tak strašně moc, tak vůbec nevím, protože ten člověk si vzal vlastně na Karin číslo, ne jen tak zbůh darma, a vlastně když jsme přišli na hotel, tak začal Karin psát. V angličtině samozřejmě začali posílat nesmyslné fotografie. Michal to vlastně nechává přeložit do arabštiny, protože budeme opravdu podávat nějakou stížnost nebo upozornění, prostě, že tento hotel, respektive u moře, kde vám píšou, že je to všechno bezpečné, tak to bezpečné absolutně není. A on pak začal Karin psát a já jsem jí řekla, ať mu napíše, že nám chtěl 100% ublížit. Ona mu to napsala a on se začal omlouvat a začal, přátelé, posílat takovéto fotografie, které pro mě nedávají vůbec smysl.
absolutně mi to nedává smysl a začal tam psát, Angie vám to když tak přeloží, nebo si to můžete přeložit v tom smyslu, že má certifikát a že si myslel, že mu strážník řekl, že jsme odešli a že chce, aby jsme přijali jeho jako omluvu a že pak, když ji nepřijmeme, že z toho prostě bude špatný a vlastně psal Karin až do 3 do rána. Já jsem jí pak nepustila opravdu vůbec z očí, vůbec potom jsem vlastně šla na tu nesmyslné fotky a tato zpráva byla smazána, to je vlastně screenshot, čili on něco napsal, pak to smazal a já jsem vlastně druhý den šla natočit video toho pobřeží a vlastně jsem šla udělat pár fotografií, ten člověk tam drze seděl, opravdu drze, teď se mi to vlastně načetlo, takže teďka vám to budu moc ukázat, protože mi to Angie nějak asi zaktualizovala, nevím. Nicméně já tady mám videa a mám tady vlastně fotografii, teď to vlastně uvidíte, protože se to načetlo, takže to je ten pán, který vlastně seděl v rezortu Angie podle jména, podle čísla ho dohledala na Facebooku, je dohledatelný a to je vlastně ta budova. Já jsem o tom dala i video. A tady je vlastně náš hotel vzadu a když jdete dopředu, tak tady je ta budova a tady, přátelé, je ta mříž, za kterou Karinka stála a já jsem šla za ten plot, který byl strašně vysoký a tady jsem vlastně křičela o pomoc. A tady jsou ty garáže, kam nás vlastně vylákal ten jeho kolega, čili on nás poslal, ať jdeme tady tudy. A Karinečka vlastně stála tady a tady jsme vlastně fotili a tady na té terase. Pak jsme šli ještě sem chvilinku, ale to opravdu všechno bylo během té půl hodiny a potom půl hodiny jsme se dostávali ven, takže tady je potom video, který už Angie vlastně zpracovává, tady je ten plot, střepy tam nevidíte, ale vidíte, jak je to vysoký, byly tam ostnatý dráty, takže mě to neskutečně vyděsilo. Vidíte to, že tady je normálně pláž, tady je náš hotel vzadu a tady je hned ten dům. A pakli, že tam někdo takhle sedí celý den a kouká, tak se na mě nezlobte, ale ten člověk určitě vyhlíží své oběti, protože nevypadalo, že by byl neskutečně klidný, neskutečně nechal se klidně vyfotit ode mě. Druhý den já jsem vlastně z dálky natočila i to video a toto vlastně bylo jeho auto. Toto bylo jeho auto, které najednou bylo přeparkováno z té druhé strany, to znamená, že on měl 2 vchody. A začal Karin vlastně psát, že byl zaneprázdněn, že ten telefon neslyšel a přitom, když se to stalo, tak potom i do třech hodin do rána měl čas psát. Takže to je vlastně to, abyste to viděli. Tady je vlastně ta pláž za mnou, je to hnedka vedle. Je to prostě všechno v tom jednom a vlastně tato pláž patřila k tomu hotelu. A nebylo to nijak odděleno. A my jsme si prostě mysleli, že ten člověk, protože tam byl celou dobu, jenom seděl, telefonoval a koukal. Takže možná, kdyby žil Honzíček, tak jednak by mě do Tunisu nikdy nepustil, ale řekl by, třeba vás opravdu neslyšel. Já si to nemyslím. Já si myslím, že to bylo naplánované, protože nám neřekl o tom druhém komplicovi a chtěl nás prostě vylákat do té garáže. A když jsem vlastně letěla zpátky, tak Karin spinkala a seděla vedle mě. Tady pak vidíte, jak jsem ubrečená, protože jsem prodělala šok. Tyto fotky jsem nezveřejňovala. Tunis je nebezpečná země, tam nejlépe nejezdit. Ano, teď už to vím, takhle to vlastně vypadalo v rezortu. A neřeknu, kdyby jsme šli mimo hotel, tak chápu, že tam každý zodpovídá sám na sebe, ale toto bylo u moře, kde vlastně popisují, že je to tam bezpečné a bylo to prostě na naší pláži, tento dům. A to, že nás tam pán zatáhl, já jsem mohla říct ne, měla jsem to udělat.
Karin mě na to jemně upozorňovala, ale já jsem je ukecela a opravdu jsem si myslela, že tam vybleskneme pár obrázků a že půjdeme fotit dál, takže je to moje selhání a můžu za to já, strašně si to vyčítám. Pomodlila jsem se Pánu Bohu, poděkovala Honzíkovi, že to takhle dobře dopadlo, nicméně ta paní v tom letadle mi včera vyprávěla, že si udělala výlet, že si zaplatila taxíka a chtěla vidět v Tunisu nějaké mešity a nějaké rozhledny. Myslím si, že ona také bude psát na ambasádu a na cestovní kancelář, protože taxikář ji odvezl úplně někam jinam a začal jí u nějakého obchodu vytahovat z auta a vnucovat jí nějaké obchody a nějaké produkty a ona vlastně stropila scénu a tím, že tam byly taky asi nějaké svědkové, tak jí vlastně zatáhl zpátky do auta, odvezl ji na místo a řekl si, že chce 14 denárů. Bylo jí to strašně divný, že je to takhle drahý, ale udělal to steky, že mu to asi nevyšlo. A zpátky byla chytrá, zavolala policajty a chtěla, aby ty policajti vlastně jí zavolali taxikáře, který bude ověřený a ten jí, přátelé, odvezl zpátky na hotel za pouhé 4 denáry. Takže já opravdu nedoporučuji už nikdy v životě. Chtěla jsem říct, že když jsem tam s Honzou byla v roce 2005 a neskutečně tam za námi chodili, byli vlezlí, byli prostě neodbytní. Já jsem si sedla na pláž, teď na pláž, a přišel ke mně Tunisan, který mě obdivoval jakože tetování, nemohla jsem se ho zbavit, takže Karinka to viděla, tak šla prostě pro mě a já toto vysílání dělám nejen, protože bych se tímto chtěla omluvit rodičům a chtěla bych prostě jenom říct, že to bylo po naučení, hlavně pro mě, pro nás všechny, že to dobře dopadlo. Karinka to vzala podle mě statečně, protože je přece jenom mladší, ale já jsem to brala z pohledu matky, z pohledu kamarádky, nebo prostě z pohledu toho, že jsem jí měla na starost a vyrazili jsme pofotit a vlastně takhle to dopadlo. A mě štve, že Invia a ostatní cestovní kanceláři píší, že Tunis je bezpečný, že to mají všechno pod kontrolou. Přátelé, v Egyptě jsem nikdy v životě nebyla a prý je to podobné, takže buď to opravdu musíte jet s nějakým houfem a zůstat na jednom místě, protože mi bylo řečeno, že dokonce nějací Tunisané kdysi vlezli Evropanům do pokoje a tam nějakým způsobem trýzněli nebo znásilnili Evropanku. Je potřeba si uvědomit, že my jsme pro ně povol a že když vidí ženu bez chlapa, tak je to pro ně kořist, která Invia má neustále problémy, stížnosti, ne úplně či zavádějí si informace. Ano, takže toto vysílání dělám hlavně proto, abyste si opravdu dávali pozor, kam letíte, protože když to srovnám s Malorkou, kde jsem byla před 14 dny, tak to bylo naprosto v pořádku všechno. Je to asi tím, že spadá do Evropské unie, žádné nebezpečí. Ono samozřejmě se toto může stát i v České republice, protože muslimové jsou vlastně rozeseti. Zpívám o tom, mluvím o tom a pak tam letím. Nicméně to bylo výhodné, chtěli jsme si odpočnout, Karinka se chtěla opálit, chtěli jsme udělat fotografie a vůbec by mě nenapadlo, že na soukromé pláži se toto může stát. Obvinuji se z toho důvodu, že mi to nedošlo, když mi vlastně řekla, že je to divný, že se jí to nelíbí. Okamžitě jsem měla zareagovat, nicméně jsme to riskli a dopadlo to, jak to dopadlo. Já děkuju Honzíkovi, že mě vysvobodil a vůbec Pánu Bohu a tomu chlapci, který nám vlastně, někdo by řekl, nevíš, co měl v úmyslu, já to vím. Já jsem to pochopila, mně to bylo úplně jasný, že to byla past. A ten člověk tam vysedává v pohodě dál a tento hotel, který má 4,5 hvězdiček, se tváří na webových stránkách jako
že je to opravdu něco výjimečného, bezpečného, já vás upozorňuji, že není. A Invia by měla dostat opravdu za uši. Už z toho důvodu, že vlastně dává lživé nabídky, prodává lživé vlastně dovolené a za každou cenu jenom, aby měla peníze. Toto jsem nafotila ještě z toho úhlu, kde jsme vlastně byli úplně tam vzadu a ty cihly byly až takhle vysoké, takže jsem uvažovala, že bych i skočila dolů, ale Karen by tam vlastně pořád zůstala a já jsem se od ní nechtěla absolutně hnout. Takže i když vidíte bazén, všechno přepych, ono se to zdá. I já tady hledám fotografii, abyste viděli, když jsme to s Karinkou objevili, jak vlastně Invia tento zájezd, co si budeme povídat, Photoshop vám ještě více zdůrazní ty barvy a vykrášlí vám to právě, aby se to prodalo a opravdu vám radím, možná máte zkušenosti, ale radím vám ze své zkušenosti, že tyto státy bych absolutně nepodporovala, protože to jsou chudé státy a je to úplně jiná mentalita. Takhle na mě kočička vlastně spinkala, když jsme jeli autobusem a bylo to pro mě hrozně dojemný, protože s Honzíčkem jsme měli mít dcerku Karin a my jsme se na ní neskutečně upnuli, když začala vlastně chodit s mým synem. A já jsem si řekla, když je teďka u mě, že ji prostě budu chránit, aby rodiče byli v klidu a vlastně jsem zklamala důvěru. Nicméně, toto je vlastně pohled z jídelny, takže ty budovy jsou úplně stejné a není to tam vůbec hlídané, přátelé, není to tam hlídané, takže já bych vám znova chtěla říct a upozornit vás na to, abyste těmto státům nevěřili, nedůvěřovali a abyste si radši vybrali byť i blbý Bulharsko, nebo aby vás opravdu jelo více, ale já bych to nepodporovala, protože oni mají opravdu úplně jiné myšlení a mají úplně prostě ta mentalita, já si myslím, že vlastně o tom všichni víme. Nicméně jsem podcenila to, že jsem si myslela, že v Tunisu nejsou Arabové jako Arabové. Myslela jsem si, že tam prostě žijí Afričani, nebo jo, je to prostě, musím se příště více informovat a hlavně, když jsem tam byla s Honzíkem v roce 2005, tak samozřejmě byli vlezlí, ale rozhodně to nebylo až takhle nebezpečné. Bývalé francouzské kolonie nejsou nikdy bezpečné a vy jste si pěkně naběhli bez chlapa. Alespoň máte zkušenost pro příště, no mohlo to dopadnout hůř kvůli pár záběrů. Ano, krve přísedníků. Tohle šnečka jsem si tam koupila a takový můj talisman, abych nikdy nezapomněla. Ahoj, Láďo, abych nikdy nezapomněla na Tunis. Nicméně už tam nikdy v životě nepoletím, byť je tam krásná příroda, ta příroda za to nemůže, ale není tam bezpečno. Takže prosím vás, kdo se na to bude dívat, sdílejte to z toho důvodu, že i v soukromých destinacích, kde by se to vůbec nečekali na vás, může prostě čekat nepřítel, úchyl, vrah, překupník, protože když mi bylo řečeno, přečetla jsem si to, v čem spočívá největší kriminalita v těchto zemích, tak se mi udělalo opravdu špatně a jsem ponaučená, takže do těchto zemí opravdu nikdy nejezdit. Byla to pro mě obrovská zkušenost a vím, že se dá fotit i jinde. A jsem hrozně ráda, že Michal se vlastně postará o to, že podá stížnost, že na to upozorní jak na hotel, tak na ambasádu,
a samozřejmě na cestovní kancelář Invie. Upřímnou soustrast, strašně mi to mrzí. Města si připomněli. A Invie má tolik stížností, že lhala jiné ubytování, než jenom špatné informace o situaci. Nedořešená bezpečnost turistů, jste pěkné, ženské, tak se nedivte. Ano. Ano, krve přísedníku, nevím, co mě to napadlo. Mohlo mě to napadnout, ale prostě mě to místo, bylo to prostě silnější, ty obrázky, než já, a když to vlastně bylo v té destinaci, kde jsme byli ubytované a to moře vlastně patřilo k našemu hotelu, tak mě vůbec nenapadlo, že se toto může stát, protože když nám to ten člověk nabídnul, tak jsem si myslela, že nás tam nechá nacvakat pár obrázků, že nechá otevřená vrata, ale opak byl pravdou. Takže já bych ještě jednou chtěla připomenout jméno toho hotelu, který byl překrásný, moře čisté, bylo to úplně nádherný. Až tady na tento detail, kde nemůžete věřit, že jste na soukromé pláži, kde se vám nemůže nic stát. Ten muž hledal ženy, které by prodal do nevěstince či podobně. Dobře, že to tak dopadlo. Ano. Byli tam dva, což byl také podraz, a myslím si, že se to rychle vyřeší, ale takovýchto míst asi bude více a mně to připadá, že my Češi jsme tací, nebo respektive já, že jsem tomu šla naproti, že je to jako když má krokodýl otevřenou pusu a vy mu do ní stoupnete. Mělo mě napadnout, že tam nebyl žádný plavčík, sice tam byl stánek s all inclusive, jakoby s drinkama, ale ten byl spíše nalevo a byl úplně u plotu a tam hrála silně muzika, takže nevěřím tomu, že to mělo něco společného vlastně s hlídáním nebo s tím, aby se nic nestalo. Nedůvěřujte, opravdu nedůvěřujte těmto státům. Někdo říká, zkus Egypt, Marsa, Alam, děkuji, nechci. Nechci to, radši budu jezdit tady k mácháči. A chtěla bych ještě jednou jenom upozornit znova na jméno toho hotelu. Takže ten hotel NG vám to tam určitě dala. Se jmenuje Sol Azur Beach. Sol Azur Beach. Rue Asad, IBN, EI, Fourite, Hammamet. Tady je už vlastně napsaná ta stížnost a doufejme, že s tím Invé něco udělá. A ještě jenom ke konci jsem vám chtěla říct, že jsem nevěděla, že Invia, Exim Tour a Fisher, že jsou to vlastně tři společné cestovní kanceláře, které jsou vlastně jedna. Myslím, že je to německá společnost, která to vede, úplně nevím, ale když jsme s manželem jezdili nebo lítali s Fisherem kdysi, tak ještě měl své letadlo a mělo to úroveň, u letadla vám dal najíst, napít, a tím, že to vedl on, tak jsme nikdy neměli problém. Marie, děkuji, Jardo, já také děkuji za výslech. Marie, s kterou jsem byla před 14 dny na Malorce, mě na to upozorňovala, že první, co v Egyptě, když přijeli s kamarádkou, tak je strčili do nějaké skříně, začali je tam obtěžovat a bylo to docela hustý, tak mě začala varovat, ať si na to dám pozor. A nicméně to bylo silnější než já, nemůžu nikde najít tu fotku, už jsem ji našla. Takhle to vlastně Invia prezentuje, podívejte se na to. Ten bazén opravdu odpovídá. Tady vlastně vidíte od toho bazénu, kde je to moře. Tady je ten hotel, je to všechno nafocené, hodně barevně upravené, ty palmy tam opravdu jsou, ty pokoje neodpovídají vůbec té fotografii, ty pokoje byly hodně špatné, řekla bych, že až hnusné. Nicméně jsme byli někde v suterénu, ale nám to nevadilo, měli jsme to kousek a musím říct, že na Malorce ten hotel byl, ten pokoj byl naprosto luxusní, čistý, krásný. Tady ten hotel absolutně neodpovídá tomu, co
Invia, nebo respektive, co tam píšou v těch inzerátech. Ah. Honzu, ti ukážu, Láďo, bohužel reklama je reklama, ano. Já vás opravdu poprosím, protože budu končit, poprosím vás o sdílení, abyste opravdu sdíleli kvůli ostatním, abyste mi to olejkovali, abyste mi dali odběr, zvonek a abyste věděli, že příště tady budu snad s veselejšími příhodami, ale všude číhá nebezpečí i na každého. Nicméně nevěřme reklamám, je to tak. A určitě budu zveřejňovat fotky, které jsou samozřejmě hezký, i když s blbýma vzpomínkama, ale potom na ještě vlastně následovalo 12 hodin na letišti, kde vlastně jsme byli nuceni čekat, spát. Olis ještě nějak smutná, ale ne, Stando, to chce jenom vidět od začátku. Nicméně vám přeji všem krásný den. Děkuji, že jste to vydrželi, že to budete sdílet a těšte se, protože nechci říkat od zítra, ale po neděli, ano, vrátili jsme se v pořádku. Po neděli už začnu vysílat trošku v jiném provedení, abyste se pobavili, protože na vás čeká plyšový Honzík, jakože loutka, a navazuji na to, protože s Janou England, která vlastně teď hodně dělá se svojí Andulkou loutkové vysílání, tak mě to tak nakoplo, že jsem si objednala také maňáska, který se bude jmenovat Honzík, nebo už se jmenuje, ale Angie ho musí předělat, aby si byl hodně podobný, už se na tom pracuje a po neděli bych chtěla vysílat i s ním. Takže se máte na co těšit, je to hrozný, co se už děje, dávejte na sebe pozor i vy. Verčo, i vy na sebe dávejte pozor, děkuji vám za pozornost a budu se na vás těšit už s veselejší příhodou a s veselejším námětem. Je to pro dnešek všechno a mějte se moc krásně. Pa, pa a dobrou noc.